Dobrý den, moje jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Stoa Zahradní Minigolf a dneska bych vám rád poradil, jak správně vybrat minigolfové vybavení. Minigolfové vybavení dovážíme od švédské firmy NIFO, to je světový výrobce minigolfového vybavení a my dovážíme hole, které jsou určené pro veřejnost nebo pro začátečníky. Tool poznáte tak, že nerozlišuje, zda je hráč levák nebo pravák, to je vidět tady na tom, říká se tomu kladívko, protože pro toho hráče potom je jedno, jestli hraje zleva nebo zprava. Vždycky to úderovou plochou správně udeří ten míček. Tohle je rozměr 90 cm, to je pro dospělí nebo pro větší děti a máme i menší provedení pro děti, to je dílka té hole je 70 cm. Dále k těm holím dodáváme tady takovýhle botičky, ty jsou na ochranu tady té patky té hole. Můžete je koupit v různých barvách, máme to všechno na e-shopu. A důležitý potom pro vás bude, jak vybrat správně minigolfový míček. My dodáváme dvě různé tvrdosti a vždycky použijete tu tvrdost pro, jiný, pro jinou překážku. To znamená, tady mám dvě ty tvrdosti. Tady vidíte, že jedna ta tvrdost, tady ten míček skáče hodně, to použijete na překážky, kde potřebujete, aby se ten míček dobře odrážel. A ten další, tady vidíte, že ten odskok je minimální, to použijete třeba u překážky skok, kde vlastně nechcete, aby vám ten míček vyskočil z jamky. Další vychytávku, kterou můžete použít, je minigolfová násoska. Originál vypadá takhle. Nasadíte ji na druhý konec té hole a vlastně se nemusíte pro ten míček potom ohýbat, protože ho stačí v té jamce takhle napíchnout na tu minigolfovou hůl, podáte si ho do ruky a můžete pokračovat na další jamku. My jsme na našem e-shopu udělali sady těch toho minigolfového vybavení, kde si můžete krásně vybrat a všechno si to poskádat. Vždycky každá ta sada má dva různé typy těch míčků nebo těch tvrdostí, abyste byli schopní na minigolfu zahrát všechny ty překážky. Tak jo, já doufám, že vám tady to video trošku usnadnilo výběr vhodného minigolfového vybavení pro vás a budu se s váma těšit u dalšího videa. Díky a mějte se fajn. Ahoj.